Páteční podvečer byl ve Fairtradeové kavárně Fair Cafe věnován alternativní přípravě kávy. Do Litoměřic přijeli velcí propagátoři myšlenky Fairtrade, zakladatel první Fairtradeové praždírny v Praze a provozovatel sítě pražských Fairtradeových kaváren Daniel Kolský, společně se svou kolegyní školitelkou a baristkou Kateřinou Slovákovou. Jsou to přípravy kávy, tak jak si kávu může člověk připravit doma nebo v kanceláři. Konkrétně jsme ukazovali možnost, jak se vaří káva v takzvaném dripu nebo překapávači, v aeropresu, v džezvě, což je takový klasický tradiční způsob přípravy, nebo v moka konvičce, anebo v takzvaném French pressu, nebo kafetiéry. Záměrem bylo mimo jiné ukázat, že lahodná káva nemusí být připravena jen v kavárně a že má každý možnost si přípravu kávy užít i doma. Možná by vás samotné překvapilo, jak výbornou kávu si můžete připravit umletím zrnek na mlýnku po babičce bez použití drahých přístrojů. V kávové osvětě hodlá občanské sdružení Proluka, které Fair Cafe v Litoměřickém parku Václava Havla provozuje, pokračovat i nadále. Příště se setkání milovníků tradičního nápoje ponese v duchu degustace různých druhů káv a pražení pod širým nebem.